práci, třída mladých. Běžíme, teď nemůžou oni běžet. Ani ti tady do toho rovnou. Tak jak prošla půlku prošla, to bych taky musela tady vidět, že tam mohla být tak musela být. Tenhle hezky skáče. Jak koník. Jo, Lipice. No, no, jo. Pěkný. Ten je ano. Jsme to taky měli takhle pokrmení. Po Akaně, ne? Ne. Co jsme to dávali? My jsme se vrátili na Arty Bráně, co jsme to pokrmení. Mám, že jsme Akaně, ale teda nechci to ten rok chytla přijít než ty. A to bylo to tam ještě. Ještě jde, odběhne to na konce. A pojď pobíjte si ještě to úplně z oranživého černý havanský bíšony, ale úplně. Tak, to je 64. Kterou a spátky mužky. A tady v tomto bylo celé.